Americká vláda vytáhla, teď už veřejně a konkrétně, do boje s největší telekomunikační firmou na světě, čínským Huawei. Prezident Donald Trump podepsal dekret, kterým chce uchránit americké sítě před zahraničními nepřáteli. Jde například o to, že ty americké firmy, dodávající součástky, a že jich není málo, čínským technologickým společnostem budou muset získat povolení vlády ve Washingtonu. Huawei, který odmítá bezpečnostní rizika svých sítí, reagoval prohlášením, že je připraven s americkou vládou spolupracovat. Ve studiu teď vítám předního odborníka na dvě oblasti, kyberbezpečnost a Asii, Johna Hemmingse z britského think tanku Henry Jackson Society. Dobrý večer. Thank you. Já jsem četl v reakci na to včerejší rozhodnutí Donalda Trumpa jeden článek, který říká, že Spojené státy možná vyhrály jednu technologickou bitvu, ale nebo obchodní lépe řečeno, nikoliv ale válku jako takovou, protože Huawei se bude snažit získat kontrakty ve střední východní Evropě, v Asii, v Jižní Americe, v zemích, které potřebují tyhle ty sítě a nebudou mít problém s 5G. Souhlasíte s ním? Yes, I think, you know, there's not an easy. Ano, já si myslím, že tohle skutečně není jednoduché a těžko se to vyřeší. Vypadá to jako Trumpova obchodní válka, ale je to problematické, protože jsou tam také problémy s Indií, s Asií, s Japonskem. Ono to vypadá, že skutečně prezident Trump vede jakýsi útok přes média, ale je to obtížnější. Samozřejmě záleží na tom také, jak vlastně tyto čínské firmy fungují, kolik peněz získávají od čínských státních bank a také, jestli jsou tam zadní vrátka pro eventuální jiné technologie. Vy jste dal dohromady úplně čerstvou obsáhlou zprávu, mimo jiné také pro britskou vládu, pro britskou politickou scénu, která se týká firmy Huawei, týká se 5G, ochrany dat a tvrdíte, že Huawei a další čínské firmy, protože nejde jenom o tuhletu, mohou být jakýmsi trojským koněm. Jaké důkazy se vám podařilo shromáždit? Nebo jsou to spíš obavy v tuhletu chvíli? So it's a very good question. To je velice dobrá otázka. Ta zpráva byla přečtena v parlamentu a samozřejmě pracovali na tom britští bezpečnostní technici. Ty důkazy jsou trojí. Jednak je to interakce mezi Huawei a čínskou vládou, bezpečnostní síly a tak dále. My víme, že ty vztahy jsou velmi těsné. Víme, že jsou tam nejrůznější kontrakty. Co se týká toho trojského koně, my netvrdíme, že je nějaké konkrétní obvinění, ale my máme tedy středisko v Británii, které tedy by mělo spolupracovat s Huawei a to je na velmi špatné úrovni. My jsme také studovali určité případy, o kterých se nehovoří, například Africká unie, která byla hacknuta a to po 5 let vždy v určitou noční dobu a veškerá data byla posílána do centra v Číně. Čili je tam a další firmou, která vlastně spolupracovala s Africkou unií, byla Huawei. Čili já si myslím, že tím, jak se pohybujeme k 5G, což bude nesmírně důležité pro naše společnosti, budeme skutečně všechno tohle muset vyjasnit. Pokud by byly v těchto technologiích zabudována určitá zadní vrátka, řekněme, pro špionáž tedy, o jaké typy informací by například v případě sítí 5G mohly mít Číňané zájem? Well, 5G is going to be a huge 5G, to bude obrovská změna oproti 4G, protože tam bude celá řada nových technologií, které jsou samozřejmě jak příležitostí, tak i rizikem. Jsou to autonomní auta, jsou to drony, jsou to telenemocnice a tak dále. Čili lidé a celé společnosti, to vlastně všechno vlastně bude něco, co bude mít vliv na celou společnost a také na demokracii. Cambridge Analytica byl případ, kdy určité východní síly prostě se snažily, nebo byl to důkaz o tom, jak se snaží některé mocnosti ovlivňovat dění na západě. Čili špionář, to je něco, co se děje neustále. A ekonomická špionář se týká tedy intelektuálního vlastnictví firem a tak dále. Samozřejmě, že jsou tam obavy. Obavy ovšem jsou nejenom z hacknutí počítače,
počítačů, ale že zheknutí demokracie. Z toho, co říkáte, a mnohé z toho, co říkáte, obsahuje ta zpráva, kterou jste publikovali právě. Jaká je vlastně reakce britské vlády na to? Protože když se podíváme na Británii, tak jeden den slyšíme, že Huawei nepředstavuje žádné rizika od některých zdrojů, pak druhý den slyšíme, že naopak ta rizika jsou obrovská, ale nevíme třeba, jak obsáhla v tuhletu chvíli. Dokážete si představit, že Huawei by se mohl v Británii podílet na stavbě sítě 5G? So the debate in UK ta debata is very similar, v Británii I think, je velice obdobná jako v České republice a v řadě dalších evropských států. Samozřejmě je tu nabídka, oni mají velkou podporu od strany čínských ben, takže to může být až o 30% levnější a mají dobrou technologii, jenomže protože tedy dávají velké prostředky do výzkumu a vývoje, jsou to chytré firmy. Ale je tady velké napětí mezi ekonomikou, mezi tedy těmi bezpečnostními obavami. Je to velice obtížná debata, jak v Británii, tak u vás. Máme radu, která musí rozhodnout a bylo to v podstatě přesně na polovinu. Desetičlenná rada je rozdělená přesně na půl. Takže ono opravdu to nakonec bude na rozhodnutí premiérky nebo poslední osoby, která o tom bude rozhodovat. Čili musíme opravdu dobře pochopit, jaké to může mít dopady na naši společnost, na náš systém. Pokud se mi zeptáte, co si myslíme, jak si myslím, že to dopadne Británii, tak to těžko mohu říci. Když se podívám na americký tlak, tam máme samozřejmě bezpečnostní partnery, kteří jsou partnery pro Velkou Británii a tam je to stále ještě otevřená otázka. Jenom na rozsvětlenou těch pět očí, které jste zmínil, to je systém pro naše diváky, systém spolupráce mezi pěti zpravodajskými službami nebo pěti zeměmi a jejich zpravodajskými službami. A jedna z těch obav byla, do jaké míry ta spolupráce bude moct pokračovat nadále. Zda informace ze země, která může používat technologii od Huawei, bude spolehlivá nebo ne. Ale mě zajímá jiná věc ještě, která se týká té zprávy samotné. Vy tam zmiňujete takzvané pražské návrhy. To jsou návrhy vzešlé z konference nedávné tady na ministerstvu zahraničí. V Praze. Jaký z nich považujete za možná nejdůležitější? Těch pět očí, samozřejmě, tam například jsou Kanaďané, Američané, Australané a ti všichni tady spolupracují dohromady. Vždycky tam byly určité otázky a o tedy, co vlastně může být ohrožením demokracie. Samozřejmě je vždycky důležité, aby se všechny naše zpravodajské služby podrobovaly určité kontrole nebo tedy nějak spolupracovali. Co se týká pražských návrhů, myslím si, že z České republiky vzešel určitý impuls. Důležité, abychom si to uvědomili. 35 zemí se sešlo z Evropské unie a také těch pět očí a diskutují, jak tedy naložit s tímto vynořujícím se trendem. Budou tady obrovská data, umělá inteligence, 5G a zároveň tedy intruze firem, které jsou podporovány vládou. Jak s tím naložit. Pražské návrhy, to není proti Číně, ale je tady určitá velice sofistikovaná niance určitých principů. Co je právní norma v rámci země, jak mohou jednotlivé země naložit nebo nakládají z daty a jak pracují například zpravodajské služby s těmito firmami. Víme, že v Číně platí zákon z roku 2017, že veškeré firmy musí spolupracovat s jejich bezpečnostními službami. Čili tam skutečně je to velice nebezpečné. Já si myslím, že pražské návrhy jsou dobré a doufám, že je tedy akceptují i Británie. John Hemmings, děkuji mnohokrát, že jste přišel sem do Uhlářských komentářů. Thank you.